Dnešní téma, název kázání je, proč se špatné věci dějí dobrým lidem. Já bych to trošku ještě změnil ten název, a to, proč se špatné věci dějí lidem, jestliže Bůh je dobrý. Tato otázka je jedna asi z nejvíce používaných otázek mezi nevěřícími lidmi. Když se setkáte s nevěřícím člověkem, tak drtivé většině tato otázka vždycky padne. Jak je to prostě možné? Jestliže ty říkáš, Bůh je láska, Bůh je dobrý, tak proč se na světě děje tolik špatných věcí? Války, hladomory, umírání malých nevinných dětí, nemoci, sexuální zneužívání a tak dál, a tak dál, a tak dál. Jak je to vůbec možné? Jak je to vůbec možné? Já bych teď rád pustil video, které se jmenuje Je Bůh dobrý? Je Bůh dobrý? Pokud je, proč existuje utrpení a zlo? Předpokládejme na chvíli, že Bůh je všemohoucí. To znamená, že Bůh může udělat cokoliv, co je logicky možné. Může stvořit galaxie, elementární částice, deštné pralesy a tebe. Ale Bůh nemůže udělat to, co je logicky nemožné. Nemůže stvořit hranatý kruh nebo hůl s jedním koncem. Takže může Bůh stvořit balvan tak těžký, že ho sám neuzvedne? Ne. Tak co když Bůh chtěl, aby člověk, kterého stvořil, byl svobodný? Svoboda je dobrá věc. Ale pokud mají být lidé svobodní, nemohou být nuceni poslouchat Boha. Protože svoboda bez volby je jako hranatý kruh. Je to proti zdravému rozumu. Není-li volba, není svoboda. Bůh nechtěl roboty, chtěl opravdové lidi. Avšak první lidé, obdařeni úžasnou silou svobodné volby, zneužili svou svobodu. Tragické následky jejich špatného rozhodnutí a našich špatných rozhodnutí se rozšířily po celém světě. Bůh je zodpovědný za skutečnost svobody, ale lidé jsou zodpovědní za jednání ve svobodě. Mějme na paměti, že netrpíme sami. Bůh ukončí utrpení a zlo. Bůh se stal člověkem, aby trpěl s námi. Bůh je dobrý a chce, aby ho opravdoví lidé jako si ty poznali. Ale svobodné rozhodnutí je na tobě. Tady to je skvělé video, které odpovídá na tuto otázku. A my můžeme vidět, že zlo se děje skrze svobodné rozhodnutí žít si po svém bez Boha a bez jeho principů. Vše nastalo v ráji, kdy Adam s Evou se rozhodli, že chtějí poznat, co je dobré a co je špatné pro jejich životy sami, bez Boha. Odloučili se vlastně od Boha, že jenom on je dobrý a on může rozhodnout, co je dobré a co je špatné pro můj život. Postavili do svého středu sebe sama. A skrze jejich špatné rozhodnutí tak přišel hřích do světa. Přišel vlastně Satan a lidstvo se dostalo pod vládu Satana. A pojďme to trochu ale zúžit, tady tu otázku. Jak je to možné, že když my jako křesťané jsme přeci do našeho středu ale postavili Boha? Jak je možné, že i přesto se nám dějí špatné věci? My už nefiltrujeme to, co je dobré a to, co je špatné, přes nás samotné, ale filtrujeme to přes našeho Boha. Tak jak to, že se nám i přesto dějí špatné věci v našem životě? Přestože není vlastně, pomalu nevidíme žádný rozdíl mezi člověkem, který nevěří v Boha, a člověkem, který věří v Boha. Mně se vybavil teď citát Nietzscheho během chvál, který říkal, až uvidím vykoupené, že jsou skutečně vykoupení, pak uvěřím v jejich vykupitele. A to je přesně ono, že někdy lidé, kteří nevěří Boha, tak říkají, ale teď podívej se, jak žiješ, teď se ti dějou ještě horší věci než mě. Že by se Bůh skutečně někdy nezdál fér? Pojďme se podívat na průřez lidmi z Bible.
Abraham Genesis 18:25 říká, přece bys neudělal něco takového a neusmrtil spolu se svévolníkem spravedlivého Bože. Pak by na tom byl spravedlivý stejně jako svévolník. To bys přece neudělal. Což soudce vší země nejedná podle práva? V Exodusu 5:22-23 můžeme číst. Mojžíš se obrátil na Hospodina. Pane můj, ptal se, proč tento lid tak trápíš? Proč si mě sem vůbec poslal? Od chvíle, kdy jsem přišel, abych tvým jménem mluvil k faraonovi, se lidu vede ještě hůř a ty svůj lid vůbec nevysvobozuješ. Já jsem šel na tvůj pokyn zachránit Izrael a podívej se, kde to je, teď to je čím dál tím horší. V Jeremiášovi ve 12. kapitole 1. verši můžeme číst Jeremiáš, který mluví Hospodinu. Jsi spravedlivý, Hospodine, i když s tebou vedu spor. To je docela drsný. Chci s tebou mluvit o tvých soudech, proč je úspěšná cesta svévolníků, ti, kteří v tebe nevěří. Všichni, kdo se dopouštějí věrolomnosti, žijí v klidu. A já přeci bych měl žít v pohodě, v pokoji. Teď je to všechno úplně naopak. Já jsem úplně rozervaný. Už nevím, jestli ti, Bože, vůbec můžu sloužit, protože to mám dost. Všichni se ode mě odvrátili, celá má rodina. David ve svých žalmech neustále můžeme číst. Proč neodpovídáš, Bože, na moji modlitbu? Kde jsi? V žalmu 22:2 můžeme číst. Bože můj, proč jsi mě odpustil? Daleko spása má, ač o pomoc volám. Bože můj, volám ve dne a neodpovídáš. Nemohu se stišit ani v noci. Kde jsi, Bože, v tom všem? Vždyť já jsem se ti vydal do tvých rukou. A jsem úplně v háji a ty mě vůbec nezachraňuješ. Kde v tom všem jsi? Stává se vám to taky, že někdy pochybujete o Boží dobrotě? Teď otázka směrem k vám. A jakou čekám interakci od diváku doma taky. Mě můžete zavolat. Ne. Mně se to teda stává docela, ne často, ale občas se mi to stává, kdy opravdu nevím, jak to s Bohem je. Když procházíte něčím šíleným a vůbec Boha v tom nevidíte, vůbec ho nevnímáte. Prostě najednou, jak kdyby Pán Bůh tam vůbec nebyl. Nebo když se modlíte za své nejbližší, který prochází něčím šíleným, postíte se, děláte pro to maximum, co můžete pro ně udělat v rámci křesťanského života, a ono je to čím dál, tím horší, tak si pak říkáte, Bože, ale já ti chci být tím světlem, já ti chci tady ty lidi nést tvou slávu do jejich rodiny a je to čím dál, tím horší. Tak já si myslím, že je relevantní, přátelé, že je skutečně relevantní, že začneme pochybovat o Boží dobrotě. Nejsme stroje. A je to normální a je to přirozené. Rád bych se dneska zaměřil právě na tuto otázku. Proč se nám, nebo jak se nám můžou dít špatné věci v našich životech, když jsme i přesto, když jsme do našeho středu postavili dobrého Boha. Nemám nejmenší ambici vám tuto otázku zodpovědět, ale spíše vám dát možná určitá vodítka, která vám pomůžou, jak nad tím přemýšlet a pomoci vám třeba v té situaci se trošku zorientovat. Já si pamatuju, když jsem uvěřil, tak hned na začátku, nějaký první, druhý měsíc, bylo to před 12 lety, tak jsem si říkal, to je úplně skvělý. Teď vlastně já budu jenom naslouchat Bohu, půjdu tam, kam on chce, budu dělat to, co chce a bude se mi dařit. Bude to všechno super. Budu hezký, stále zdravý, budu bohatý, budu mít krásnou manželku, zdraví děti. Prostě se mi teď povede úplně skvěle. Vždyť to je nádherný život. A jak šel čas, tak se najednou zjišťoval, že to bylo velmi naivní představa o křesťanství, že křesťanství je daleko hlubší a právě dává odpovědi i na utrpení, na otázku bolesti a co v bolesti, v tvrdých životních situacích máme dělat. A ty principy skutečně fungují. Tak, ale pojďme se podívat na první princip. A tím je, možná jsi obětí porušeného světa. Víme v první kapitole knize Genesis, že Bůh stvořil svět dobrým. Za každým dnem Bůh se ohlédl a řekl,
je to dobré. To, co jsem stvořil, to, co jsem udělal, je dobré. Ale jak už jsem mluvil trošku na začátku, skrze Adama a Evu, jako následek jejich špatného rozhodnutí, jejich svobodné vůle, tak přišlo do světa zlo. Byl uvolněn Satan s jeho démony činit zlo skrze člověka. A celé lidstvo se dostalo pod vládu Satana. A mnohdy, upřímně, to nás pronásleduje jako lidi neustále, že se snažíme třeba činit dobro, ale mnohdy i přesto se dobereme akorát ke zlu. A to si Satan s radostí užívá. V Janově 16. kapitole 33. verši Ježíš říká: tyto věci jsem vám pověděl, abyste ve mně měli pokoj. Na světě budete mít soužení, ale buďte stateční. Já jsem přemohl svět. Kristus nikdy svým následovníkům, učedníkům neřekl, že od teď všechno bude skvělé, úžasné, že nás všechno zlé mine, že se budeme mít nádherně, že budeme žít jak v rajské zahradě, procházet se růžovým sadem s naším Bohem a bude to prostě skvělé, úžasné, že budeme bohatí, právě krásní, to se vám říkal, ta nevnímá představa. Ne, tohle z toho Bůh neřekl. Naopak říká, budete mít soužení, protože tento svět je pod vládou Satana. Ale můžete si být jistí, já jsem ho přemohl. Já jsem přemohl Satana. A čímkoliv budete procházet, když budete se mnou, tak i přesto můžete zažívat pokoj ve svém životě. My si to nikdy neuvědomujeme, ale my nebojujeme pro vítězství s čímkoliv šíleným, ale my správně bojujeme z vítězství. My nebojujeme pro vítězství, ale my bojujeme z vítězství, protože vlastně Kristus je ten, který přemohl smrt, který přemohl Satana, který vlastně zvítězil. Akorát musíme správně využívat tu sílu, kterou nám právě Bůh nabízí. A to je skrze principy, jak máme žít náš život. Bible, čím jsem starším, tak Bible je pro mě naprosto úžasný návod, jak žít můj život. Jak mám reagovat ve věcech, které jsou crazy. Jak se mám chovat a starat o svou rodinu a tak dál a tak dál. Bible je naprosto úžasný návod pro život. Je to o vztahu mezi člověkem a Bohem, ale zároveň je to úžasný návod, jak máme žít náš život. A jak máme reagovat i na zlo, které se nám děje v našem životě. Takže možná si obětí porušeného světa. Za druhé, možná ses do toho dostal skrze sebe. Tady to neradi slyšíme, ale ani já to nerad slyším, ale možná ses do toho dostal skrze sebe. Víte, mnohdy se nám dějí špatné věci jako následek našich špatných zvyků a nebo rozhodnutí. Například, když se nestarám o své tělo, budu kouřit, budu pít, budu pod neustálým stresem v práci, budu jíst hromadu tlučného a tak dál. A slovo sport, nebo sport je pro mě sprostým slovem, tak si můžu být jistý, že ve 40, promiň Dave, myslím, my zrovna se bavíme právě ohledně sportu, zde jsme ho minule přemlouvali, jestli by si neměl pořídit třeba šlapací kolo. Tak Dave se na nás teda rozhorlil, že takovéhle kraviny vůbec poslouchat nebude. A jestli mu chceme otrávit naše modlitevní ranní shromáždění, tak jdeme správným směrem. Takže už se nebavíme o kole. Ale můžeme si být jistí, že po 40 budeme mít nějaký infarkt, nebo nás dostane cukrovka, protože to jsou civilizační choroby, které si naší špatnou životosprávou, životním stylem způsobujeme sami. Stejně tak to je i v rámci rodiny. Jestliže neinvestujeme do naší rodiny čas své manželce, my jsme nedávno byli s Miriam v Karlových Varech a my jsme večeřili a Miriam mi tam tenkrát říkala, já mám pocit, že si mě vůbec nepředcházíš. A to bylo, my jsme se o tom už někdy nebavili, ale mě to úplně zarazilo a říkal jsem si, to je docela blbý, když jako moje manželka mě vnímá, že si jí vůbec nepředcházím. Ano, vím, že jsem si říkal, že mi to úplně zůstalo v hlavě, takováhle věta. A teď teda nevím, jestli to chci teda na sebe prásknout, ale do svého diáře tak si vždycky napíšu, ať Miriam koupím nějaký dárek, ať ji pozvu na oběd, ať se společně modlíme. Vyloženě to plánuji, protože
chci, aby měla dojem, ne dojem, aby si byla jistá tím, že... Já jsem zase něco řekl. Mně se to vždycky stává. Už ani nevím, co. Chci, aby si byla jistá, že si ji předcházím. A tak je to stejně i s našimi dětmi, s naší výchovou. My jako rodiče jsme pro naše děti prvními lidmi, na kterých vidí, jestli žijeme s Bohem, anebo nežijeme. Jestliže neinvestujeme čas do našich dětí, jestliže společně s nima se nemodlíme, nerozvíjíme duchovně, tak se pak nemůžeme divit, a jenom na ně křičíme a usurpujeme, tak se nemůžeme divit, že v 18 nám bouchnou dveřma a zmizej a nechtějí mít s námi nic společného ani s naším Bohem. V Galackým 6:7-8 Pavel píše, nemilte se, Bohu se nelze vysmívat, vždyť cokoliv člověk rozseje, to také sklidí. Kdo totiž rozsévá svému tělu, bude z těla sklízet zkázu. Kdo však rozsévá duchu, bude z ducha sklízet věčný život. Opět, přátelé, buďme zodpovědní a žijeme podle principů, podle návodů, o které nám mluví Bible. My pak přicházíme na shromáždění a modlíme se za určité nemoci, ale kde je ten kořen? Někde je ten kořen vyloženě u nás, že děláme špatné rozhodnutí nebo máme špatné zlozvyky a to pak vede k tomu, že nám tělo skončí, jsme nemocní a pak vlastně se za to modlíme a vyhledáme u Boha vylečení a Bůh mnohdy nás vylečí a je to správně, ale jenom dívejme se na ten kořen. Takže možná si obětí porušeného světa, možná se do toho dosáhl skrze sebe. Možná chce Bůh udělat něco velkého. To máme rádi. V Janovi v 9. kapitole, 1. až 7. verš, je zachycen parádní příběh. Když pak Ježíš šel kolem, spatřil člověka slepého od narození. Jeho učedníci se ho tedy zeptali, rabi, kdo zhřešil, on nebo jeho rodiče, že se narodil slepý? Ježíš odpověděl, nezhřešil ani on, ani jeho rodiče, ale mají na něm být zjeveny boží skutky. Já musím dělat skutky toho, který mě poslal, dokud je den. Přichází noc, kdy nikdo nebude moci pracovat. Dokud jsem na světě, jsem světlo světa. Když to řekl, plivl na zem, udělal ze sliny bláto a tím blátem pomazal oči toho slepce. Potom mu řekl, jdi, umyj se v rybníku Siloe, což se překládá poslaný. Odešel tedy a umyl se. Když přišel, viděl. Lidé z toho byli tak paf, že někteří, kteří ho znali, tak říkali, hele, ten člověk je podobný tomu slepci. A ostatní říkali, ne, to je on. Ostatní další říkali, ne, to nemůže být on, teď přeci takový zázrak jsme v Izraeli ještě neviděli, aby někdo, kdo je slepý od narození, najednou viděl, teď to je blbost, to prostě nemůže být on. Byl z toho dokonce tak velký poprask, protože to bylo i v sobotu, že ten bývalý slepý skončil před radou farizeů, kteří se ho snažili, se snažili od něj zjistit, kdo ho uzdravil. On řekl, že to byl Ježíš, načež ho farizeové obvinili, že je plný prostě hříchů, že je hříšný a ten slepý jim odpovídá, počkejte, ale teď přeci nemůže být hříšný, Bůh nevyslýchá hříšného, ale toho, kdo koná boží vůli. Tak ho vyrazili ven, protože byli naštvaní a dál ten příběh pokračuje. Když pak Ježíš uslyšel, že ho vyhnali ven, nalezl ho a řekl mu, věříš Božího syna? On odpověděl, a kdo je, pane, aby v něj mohl věřit? Ježíš mu tedy řekl, už si ho i viděl, je to ten, který s tebou mluví. A on řekl, věřím, pane, a poklonil se mu. Tento člověk uvěřil v Krista a co víc, měl obrovskou osobní zkušenost s Božím uzdravením. Všichni jeho sousedé, lidé, kteří ho znali, tak viděli tento zázrak. Sice ho podle mě nechápali, ale byla to cesta, kdy uvěřili v Ježíše jakožto mesiáše. Jeden den si slepý a druhý den vidíš. Nádherný ještě příklad je ohledně Josefa. Tento příběh, kdo si čtete Bibli, tak velmi dobře znáte. Josef byl syn Abrahama a jeho bratři na něj žárli, tak ho léčkou prodali do otroctví. Josef se ocitl v Egyptě,
v domě Potýfara, kde se stal jeho správcem. I když byl otrok, tak stále byl správcem vlivného muže. Ale protože byl krásné postavy, krásného vzhledu, tak se ho vyhlídla Potýfarova žena a chtěla s ním nějaký sexuální románek, ale Josef nechtěl. A stalo se to, že byla tak naštvaná, že z něj strhla šaty a on jak probíhal tím domem a všichni ho viděli, tak toho využila a rozhlásila o něm, že se jí snažil sexuálně zneužít. A samozřejmě Josef skončil ve vězení. Vemte si, že jste synem velmi úspěšného muže. Najednou se ocitnete jako otrok v Egyptě, jednáte správně a skončí to ve vězení. Je strašně depresivní. Já nevím vůbec, co Josefovi se tam honilo hlavou, ale jestli pochyboval o boží dobrotě, tak se mu vůbec nedivím. Vy jednáte správně a jde to s vámi od 10 k 5. Víme, jak ten příběh ale dál pokračuje. Po několika letech Bůh ho skrze vyložený sen faraonovi vyvedl z vězení a Josef se stal velmi vlivným člověkem, správcem celého Egypta. Byl druhý nejvyšší po faraonovi. Po nějaké době přichází jeho bratři před něj, protože vlastně v zemi se rozšířil hladomor, tak si jdou pro jídlo a on jim na závěr říká: nyní se však netrapte, ani se na sebe nehněvejte, že jste mě prodali, neboť mě před vámi poslal Bůh kvůli záchraně vašeho života. Už 2 roky je přece na zemi hlad a přichází ještě 5 let, kdy se nebude orat ani sklízet. Bůh mě však poslal před vámi, aby vám zajistil ostatek na zemi a zachoval váš život velikým vysvobozením. Nebyli jste to tedy vy, kdo mě sem poslal, ale Bůh, který mě učinil faraonovým otcem, pánem celého jeho domu a vládcem nad celou egyptskou zemí. To, co je strašně důležité v tomto příběhu, je, že Josef vždycky jednal podle principů Bible. Nesciložil s Potýfarovou ženou. Nikdy nevidíme, že by proklínal prostě Hospodina, že by žil utápnutým životem, že by byl úplně vyřízený, v pláči, paralyzovaný a tak dál. Nevidíme, že Josef vždycky v každé právě i v této těžké situaci, protože to je šílené, když si to vezmete, jste synem vlivného člověka, dostanete se jako otrok do Egypta, jednáte správně a jde to s vámi ještě hůř, jste ve vězení. Ale Josef to ustál a Bůh ho mohl vytáhnout vlastně z toho vězení a dokončit plán, který měl. Jenom díky tomu, že Josef přijal toto zlo, které se mu dělo v jeho životě a správně podle principů Bible taky na něj reagoval. Jeden den si vyvězení a druhý den si správce Egypta. Neuvěřitelné. Někdy to může být mix všech 3 oblastí. Že jsi obětí porušeného světa, že jsi do toho dostal skrze své špatné rozhodnutí, anebo Bůh chce udělat něco velkého ve tvém životě. Tohle to všechno je možná. Ono to všechno je možná. Ale poslední bod, tím si můžeme být jistý. To je jisto jistě. Jisto jistě Bůh dělá něco uvnitř tebe. V Jakubovi v 1. kapitole, 2., 3. verš, Jakub píše: považujte to jen za radost, bratři moji, když upadáte do různých zkoušek. Víte přece, že zkoušení vaší víry působí vytrvalost. A v tom je velká výhoda nás, křesťanů. A toho si neskutečně u Boha vážím. A vám na závěr potom řeknu ještě jedno mé svědectví. Protože když my něčím těžkým procházíme, tak se něco významného v nás děje. Více přirozeně, více se fixujeme na Boha. Čteme si více Bibli, více se modlíme, více se postíme. Více se s naším Bohem stáváme jedno. Začínáme svět vidět jeho očima. A co víc, jsme ochotni opouštět pevnosti v našem životě, které bychom jinak neopustili, protože nám ani nic jiného nezbývá. Když procházíte šílenou situací ve vašem životě, tak najednou jste ochotni udělat cokoliv. V jakémkoliv komfortní zóně, ve které žijete, kde prostě jste si vyusurpujete, Pán Bůh tam vůbec nemá co dělat, tak najednou tohle to všechno, tady tu pevnost pro Boha, vy jste ochotni mu jí dát. Něco významného se v nás děje. Čím více trávíme čas s Bohem, stáváme se v ním jedno, tak tím více Duch Svatý v nás produkuje své ovoce.
Možná se to vám, určitě se vám to mnohým stalo, když jste procházeli něčím šíleným, když jste tím prošli na závěr, tak jste viděli, že najednou jste více plní Boha. Že daleko více můžete zažívat opravdu lásku, radost, pokoj, trpělivost, dobrotu, věrnost, mírnost, tichost a sebeovládání. Ovoce Ducha Svatého, protože to je Bůh, který to v nás všechno produkuje. Najednou více se s ním stáváme jedno. Naše srdce v období bolesti se stává masitým, takže můžeme sdílet náš život nejenom se samotným Bohem, ale i s lidmi okolo nás. Upřímně, já nevím, když by se mi ve všem dařilo, byl bych bohatý, měl bych skvělou, mám skvělou rodinu, a byl bych stále zdravý, jezdil si po dovolených, kam by se mi chtělo a tak dál. Já nevím, jestli bych ještě hledal Boha. Upřímně. Já jsem se sám nad tím několikrát pozastavil, kdybych vyhrál prostě, já nevím, miliardu z ničeho nic. A byl bych totálně finančně nezávislý. Podle mě by to teda obrovsky ovlivnilo život špatným směrem. Protože bych najednou se nepotýkal s běžnýma věcma, se kterýma se drtivá většina z nás lidí potýká. A tím nechci vůbec nic říct pro kdo je bohatý. To bych v životě takhle to vůbec nechci dávat do rovnítka, jo? Aby jsme neudělali z nějakou v tom zkratku. Protože je hrozně dobré, když jsou bohatí lidé, kteří umí dobře spravovat peníze pro Boží království. To je bezkonkurenčně naprosto skvělá věc. Ale několikrát, jenomže sami si to museli tu cestičku prošlapat a hlavně trvalo to nějaký čas. Proto jinak mají pohled na peníze a na jejich správcovství a podobně. Ale když bychom najednou vyhráli z ničeho nic, jak by nás to obrovsky ovlivnilo, jak by to bylo ovlivnilo můj vztah s Bohem a zároveň můj vztah s lidmi okolo mě. Takže naše srdce v období bolesti se stává masitým a my tak můžeme sdílet náš život s Bohem a s ostatními lidmi. Oproti tomu, když nevěříme v našeho Boha, tak mnohdy zármutek působí smrt. Pavel to krásně vysvětluje ve 2. Korinským 7. kapitole 10. verši. Zármutek, který je podle Boha přece působí pokání vedoucí ke spáse, jehož nelze litovat. Zármutek však působí smrt. To je drsný. Když se děje nám něco šíleného v našem životě, že nám například tragicky zemře naše dítě, tak si dokážu představit, že to opravdu člověk zahořkne. Že prostě zahořkne na celý svět. A v tom je zase obrovský, obrovský benefit vůbec naší víry. Protože my i skrze šílené věci můžeme projít skrz. Takže naopak můžeme vidět, jak je Bůh velký v našem životě. Veme si například Joba. Já už se pomalu chýlím ke konci. Kdo jste četl knihu Job, tak je to jedna z nejsložitějších knih. Je tam mnoho paradoxů, divných věcí, ale každopádně je to kniha, která se zabývá bolestí. Jednou přijde Satan před Hospodina a začnou se spolu bavit. A Bůh mu říká, viděl jsi Joba? To je frajer, to je můj prostě žolík. Jak je duchovní, každý ráno obětuje za sebe, za svoji rodinu, oběť, to je pane zbožný člověk. A Satan mu na to odpovídá, OK, dovol mi, abych mu šáhl na jeho rodinu, na jeho zdraví a na jeho majetek. A uvidíme, jestli tě nezačne proklínat a uvidíme, jak ten tvůj žolík bude, nejedno, jestli bude ještě tvým žolíkem. A Bůh mu řekne, OK, vyzkoušejme to. To je první paradox. Ale každopádně to dovolí. Job vůbec nemá nějakou potuchu o nějaké vesmírné sázce mezi Satanem a Bohem a najednou za ním přijde jeho sluha a říká, přišel si o všechen majetek. Další mu říká, přišel si o svou rodinu. Krom manželky, která ho teda moc nepodržela v té těžké chvíli, potom, která následovala. A co víc, Satan mu šáhl i na jeho zdraví. Takže nakonec Job skončil v prachu a psi mu lízali hníz, který mu vytékal z ředů po celém těle, které měl. Šílená věc. Odehrává se různě další dialog mezi jeho přáteli Jobem, kteří se snaží vlastně ho dostat, kde zhřešil, protože Bůh musí přece jednat na základě toho, že něco udělal špatně a tak mu to teď pán Bůh dává sežrat v úzovkách. Ale o tom nechci mluvit. Ten závěr je naprosto úžasný, kdy Job říká Bohu, uznávám, že jsi všemocný a že nic nepřekazí tvé úmysly.
Ptal se, kdo to zastírá mé záměry a přitom nemá poznání. Ano, mluvil jsem, o čem jsem neměl ponětí, o tajemstvích, jež jsou nad mé chápání. Řekl si, poslouchej a já promluvím, budu se tě ptát a ty mě poučíš. Dosud jsem o tobě jen slýchával, teď však na vlastní oči spatřuji. Proto se pokořuji v prachy popela a činím pokání. Jak to krásně koresponduje s tou druhou korinským 7. kapitolou. Dosud jsem o tobě jen slýchával pověsti. Jenom z dálky jsem o tobě slyšel, ale nyní, Bože, nyní vím, jak jsem malý proti tobě, jak jsem nic, jak ty jsi velký, jak jsi úžasným Bohem, že já nemám právo si nic ani nárokovat ve svém životě. Ale co víc, já jsem poznal tvoji dobrotu. Já jsem skutečně poznal, jak jsi dobrým, dobrým Bohem. V Žalmu 71.20 král David říká, ty jsi mi dal zakusit četná zlá soužení a zase mi život vracíš a z propasti země přivádíš mě nazpět. Ty mě stále činíš větším, útěchou mě zahrnuješ. A já strunným nástrojem ti budu vzdávat chválu, Bože můj, za tvoji věrnost, citerou ti budu zpívat žalmy, svatý Izraele. Ty jsi mi dal zakusit četná zlá soužení, ale zase život mi navracíš. Z propasti země přivádíš mě nazpět. Ty mě stále činíš větším. To je žalm, který ke mně hodně mluvil na začátku mého křesťanského života. Já jsem si uvědomil, že právě ta cesta s Bohem není o tom, že se mě vyhne veškeré zlo a utrpení, ale že Pán Bůh mě vždycky z té propasti může vytáhnout nazpátek. Že mě vždycky může učinit větším. Jestliže já budu reagovat na utrpení, zlo správně božíma způsobama, které právě můžeme nacházet v Bibli, tak potom to dávám Bohu do jeho rukou. Když já budu reagovat na zlo svýma principama, například, že mě někdo naštve, tak ho zmlátím, protože si to zaslouží přeci, co mi tady bude říkat, a tak tím produkuju další zlo. Zlo plodí zlo. Zlo, když dávám do božích rukou, Bůh ho bere a plodí dobro. Jedině Bůh může zlo přeměnit v dobro. Ne my jako lidé, ale musíme dát Bohu prostor, aby to zlo přeměnil v dobro. To je naše zodpovědnost. A to můžeme udělat jenom tak, že budeme žít podle principů, které nám Bůh řekne. Které nám říká vlastně skrze Boží slovo. Já bych ještě na závěr řekl krátké jenom svědectví. My někdy před 4 lety, tak jsem se, si to pamatuju do teďka, jsem jel autem a modlil jsem se a říkal jsem, Bože, já si tak dobře žiju, všechno mám, jenom ty mě trochu jako míjíš v tom všem. Že ani nevím, jestli seš se mnou nebo ne, všechno je prostě skvělý, úžasný, ale přál bych si, aby nějak jsem mohl být tobě blízko, abych tě mohl poznat nějak nově, jinak. A to jsem ještě nedokázal dohlédnout, co to přinese. Nemyslím si, že že to bylo sled okolností, který už Pán Bůh měl jasně ve své dlani. My jsme byli přestěhovaní do našeho nového půldomku, užívali jsme si to vlastně s Miriam, s dětma. A já jsem v tom domě, který byl rodinný, tak jsem vlastnil ideální polovinu. A z té jedné poloviny jsme právě udělali náš půldomek a na té druhé žil vzdálený příbuzný. My jsme vždycky říkali strejda, protože když jsme jezdili k babičce, která nám vlastně dala darem tady tu ideální polovinu, tak jsme ho vždycky nazývali strejdou. A když jsme se tam přestěhovali, tak nás bylo 4. Během toho se nám narodil Krištof, náš nejmladší, a najednou tam začaly šílené třecí plochy. Když máte 3 děti, tak hodně řvou. Je to normální, je to přirozené, ale Trejda to vlastně všechno slyšel na té druhé polovině. A začalo ho to neskutečně iritovat. Různě začal nadávat a stěžovat si. A vyeskalovalo to v to, že několikrát denně na nás prostě bušil. Pak vzal kladivo, mlátil do stěny. Řval na nás vlastně sprostě, že jsme to slyšeli přes tu stěnu. Ale nejhorší na tom bylo, já mu dával řešení, ale on je neakceptoval. Jsem říkal, hele, pojďme postavit protihlukovou stěnu z tvé strany a já to všechno zafinancuji. Protože je důležité, aby jsme tady spolu vycházeli a tak dále. A on, ne, já to prostě nechci udělat to na své polovině, jenomže já jsem to na své polovině nemohl udělat, protože jsme tam měli na té stěně od, co tam všechno bylo, schodů, umyvadla, topení a tak dále. Bylo tam x výhodů, nevyšlo by se mi to s kotlem plynovým, který tam byl a tak dále.
Takže já jsem to na té své straně nemohl udělat. A kdybych to udělal, tak to stojí neskutečné peníze. Já jsem říkal, to nemůžu udělat, ale ty tam na té straně máš jenom jednu zásuvku. A ještě ke všemu to bude dobře jakoby izolovat. Izolovalo by to daleko lépe než na té mé straně. Eskalovalo to. My jsme někde byli na návštěvě s Miriam, tam někdo zabušil a my jsme už dostávali tik. A to, co bylo nejhorší, že když něco takového šíleného prožíváte, tak vám to neskutečně začne zaobírat mysl. Pořád nad tím špekulujete a pořád přemýšlíte, jak to vlastně vyřešit, že to řešení někde musí být, jak ho najdu. Takže já jsem jel do shromáždění, na modlitebku, kdekoliv jsem byl v autě, neustále jsem přemýšlel, jak to vyřešit. Nic nešlo to. Nárokovali jsme si doma boží pokoj, modlili jsme se, postili jsme se a tak dál. Pán Bůh nebyl. Odmlčel se, nechal nás v tom. Já jsem si říkal, Bože, teď my ti sloužíme, my děláme úplně maximum pro tebe a potřebujeme mít doma klid, abychom ti mohli dál sloužit, ještě efektivněji, a ne, že já dnem nocí budu přemýšlet nad svým strejdou. Bál jsem se odjet z domu, protože jsem si říkal, on se vezme sekiru a rozmlátí tam všechno, včetně jako mé rodiny nebo ti, kdo budou doma. Opravdu to bylo šílený. Až jsem vyloženě... Jsme spolu, jsme se vlastně modlili někdy v lednu, měli jsme i dlouhý půst s Miriam a řekli jsme si, že OK, že to prodáme. Tak já jsem šel za ním a řekl jsem, já jsem ochotný to prodat, tu naší polovinu, ale musíš mi podepsat papíry, které to majetkoprávně rozdělí. Protože my jinak tam budeme ztratit obrovský peníze. A ty papíry jsem měl připravené už strašně dlouho dopředu, on mi pořád nechtěl podepsat z nějakého důvodu, který neznám. Tím, že by se to rozdělilo na dvě bytové jednotky a všechno by to bylo majetkoprávně čisté. Tím pádem nový majitel by si mohl vzít na to hypotéku, měli bychom daleko širší spektrum budoucích majitelů a bylo by to i atraktivnější a tak dále a tak dále. On mi řekl, ty jsi ochoten to prodat, jo? A já, jo? Protože my tady nemůžeme žít. Šílený jak pro tebe, tak i pro nás. A on řekl, tak jo, tak já ti to propíšu. A jeden měsíc uplynul, druhý měsíc uplynul a nic se nedělo. Třetí měsíc a já jsem říkal, a přitom jako to probíhalo pořád. Ne v takové intenzitě jako předtím, ale pořád prostě bušil. A jednoho dne jsem vyběhl, já vždycky, když běhám, tak se snaží to mít jako modlitební čas s Bohem a x lidí jsme se za to i modlili vlastně a potom já jsem řekl před Bohem, Bože, já to prodám, já si nemyslím, že je to správné, protože my nad tím budeme tratit nějaký 1,5 milionu a to je hodně peněz, ale já to prodám. Pro mě je prioritou ochránit naší rodinu a i za cenu, že budeme tratit takhle obrovské peníze. Já už nebudu dál čekat. Jestli se do týdne nic nestane, tak já to od dalšího týdne začnu prodávat. A dobíhal jsem vlastně domů a najednou jsem ho viděl, jak tam šel s kolem a jsem u něj zastavil, jsem říkal, tak jak se máš, mám se dobře, jdu si dělat večeři a já, hele, nebudeme podepsat ty papíry a on, ne, teď si jdu dělat večeři a já, máme ještě 4 hodiny, můžeme si tady na úřad podepsat to a on, ne, já si jdu dělat večeři, chceš, abych to prodal, já to potřebuji podepsat a pak to prodám a budeme mít všichni klid, dávám ti neustále řešení a ty odmítáš, tak to pojďme podepsat. Tak jsme to vlastně jeli podepsat a tak dál. Dal jsem to na katastr. Za měsíc mi přišla z katastru obálka. Já jsem říkal, a je to rozdělené. Teď jsem ji otevřel a tam bylo, že mi to zamítli. Já myslel v tu chvíli, že rozkoušu volant v autě, protože jsem říkal, tohle to snad není možný. To není možný. A volant to ustál, já taky. A šel jsem znova za strejdou, že nám to vrátili, protože jsem mezi tím změnil občanský zákoník a já to měl ještě vlastně ty papíry připravené před občanským zákoníkem. A takže teď vlastně se musely některé věci se v tom změnit a předělat a tak dál. A řekl jsem, že nám to vrátili a on, jo, to není problém, teď to podepíšeme. V ten moment první, když já jsem potkal vlastně strejdu u těch vrátek, tak najednou Pán Bůh něco udělal. Něco, co já nedokážu vysvětlit, pochopit, ale Pán Bůh najednou něco zlomil. S tím, že strejda najednou nám začal jít na ruku. Najednou s ním začala být komunikace, kdy jsme se o těch věcech bavili, ale taky je zároveň dokončovali. Pak jsme to podepsali a já jsem šel teda ještě na... To je jedno. Každopádně to dobře dopadlo.
Nakonec jsme to rozdělili na dvě bytové jednotky. Paradoxně, hned na to jsme udělali ve spod protihlukovou stěnu. Celou u jeho, na té celé jeho polovině se Strejdou jsme se stali vyloženě kámošema, kdy nejenom jsem mu říkal o Pánu Bohu, to, co vlastně Bůh dělá v mém životě a podobně, ale zároveň jsme si vozili na, já nevím, on říkal, tam mají dobrý brambory, tak jsem ho vzal do auta, jeli jsme pro brambory. Do dneška máme velice dobrý vztah. My jsme teda tu polovinu prodali, ne z toho důvodu, že bychom museli, ale že pro nás začala být malá. Ale i pro toho majitele, který to dneska má, tak jsme to připravili aspoň komfortní bydlení, protože jsme tam udělali tu nejlepší protihlukovou stěnu, která je na trhu. Jsme si říkali, když už, tak už. Takže je to nějaká trojitá protihluková stěna, jak jsem mu říkal, když tady budeš střílet, vedle to nikdo neuslyší. A Pán Bůh najednou něco změnil. To mé svědectví, najednou se něco stalo. Trvalo to strašně dlouho. Já jsem z toho byl na prášky, Miriam z toho byla na prášky. Modlili jsme se za to, postili jsme se a najednou Pán Bůh něco změnil. Ale mě to ukázalo právě to, co jsem vám říkal, že můj taťka se švagrem mi říkali, dej mu na mé přezdržku. Vůbec se s ním nepárej, má přeskoč plot a ukaž mu, kdo tam je pánem. A já jsem na to říkal, já nemůžu, já jsem křesťan. A já prostě tohle to by nic nepřineslo. Já nechci být tím, kdo bude plodit další zlo. Ale můžu vám upřímně říct, já jsem se cítil před ním úplně trapně. Já jsem si připadal jako křesťanská chudinka, která se neumí postavit a vzít ty věci jako chlap do svých rukou. Takhle já jsem třeba odjížděl po Vánocích z našeho setkání od rodičů, protože jsem si připadal trapně úplně. Na druhou stranu, já jsem věděl, že to nemůžu udělat. Protože bych jednal zkratkovitě a nedával bych prostor Bohu, který to může udělat po svém. A Pán Bůh se za to přiznal a udělal to po svém. Takže tím vám chci jenom na závěr vás pozbudit, ať už procházíte čímkoliv šíleným, právě jednejte podle principů našeho Boha. Žijte tak, jak On chce. Dávejte to zlo, které se vám děje ve vašich životech, jemu do rukou, protože jenom tak můžete vidět vítězství. Jedině tak on to může přetvořit v něco dobrého. Já bych rád ještě pozval kapelu, jestli bychom mohli dát na závěr jednu chválu. A zároveň se pomodlím ještě, než kapela přijde a začne hrát. Pane Ježíši, moc ti děkujeme a vážíme si toho, že jsi nám dal Bibli, že to je pro nás nejlepší návod pro život, který hlavně je skutečný, je reálný, že to není kniha, která byla prázdná, která by byla dobře filozoficky popsaná, ale že to je skutečný živý návod pro naše životy, pane. Modlím se za každého z nás, abychom dávali větší prostor v našich životech tobě, abychom mohli právě vidět tvoji dobrotu. Modlím se za ty, kteří prochází něčím šíleným ve svém životě, aby viděli, jakou církev má sílu. Aby našli si lidi, kteří je budou podepírat, kteří za ně budou v modlitbách stát, kterým budou dodávat víru v těchto těžkých časech, pane. Díky za shromáždění, jako je tady to, kdy ty opravdu jednáš, kdy ty působíš, kdy ve chvále přesně měníš naše zatvrdlé srdce v srdce masité. Kdy více skrze chválu si můžeme uvědomovat, jak jsi velkým Bohem a jak jsi dobrým Bohem, pane. Chvála tobě, pane. Amen. Ještě poslední jenom věc. Já jsem si neskutečně v tomhle šíleném čase vážil toho, že jsem mohl chodit do církve. Že jsem měl kolem sebe lidi, se kterými jsme se za to mohli modlit, kteří zatím za mnou stáli, kteří mě i podepírali. Ale co víc, třeba během shromáždění, já jsem úplně vnímal, jak tam jdu totálně na padrť a během chvál, jak Pán Bůh mě nadpřirozeně mění moje srdce. Kdy se moje srdce najednou začalo stávat masitým. Kdy všechnu tu zlobu, to naštvání, kdybych nejradši Strejdu proklínal každým dnem, aby co nejdřív zemřel a mě Bůh vytrhl tady tu zlost, tak naopak, jak mě omýval, když jsem k němu pořád mohl být vstřícný, když jsem byl s ním ochotný jednat, to byla neuvěřitelná síla a úžasná zkušenost.
Proto církev tady v tom je naprosto jedinečná, kdy my spolu můžeme navzájem sdílet naše životy, můžeme jeden za druhým stát, podepírat se a přesně jako chvály, kdy můžeme ty věci vydávat našemu Bohu a dostávat se do jeho přítomnosti, kde Pán Bůh to z nás všechno smívá. Všechnu zlobu, naštvanost, všechny špatné věci, které nám udělali třeba ostatní lidé, všechny křivdy, které se nám dějí. V tom je církev naprosto jedinečné místo, které si Pán Bůh obrovsky používá. Tak jo, pojďme ještě chválit.